Nazdar lidi, já jsem JD, já vás vítám u nového videa po tak hrozně dlouhé době. Jak dlouho to tak je? 8 měsíců možná. Pojď se mnou na Bčko. A jsem tu s Drazerem. Dobrý, ahoj, nazdar lidi. Já budu klít mid. Jo, hej, jo, jdou short. Do prdele, já jsem velkou. Do prdele. Padni. No, super. Nechni, kurva, já nemám nápad. Máš ho tam furt. Ale vem si ode mě flash. Dva máš, myslím, flash je ode mě. Jeden. Jenom jeden, no. No nic, každopádně já jsem Drazer a všechny vás zdravím. Ty vole, jak zrovna věděl. Jak zrovna věděl, že budu nabíjet. One CT. Demente. Lol. To hrajeme s nějakým Polákem. Takže, co nám o sobě řekneš? Já? No, ty no. Tak, na YouTube jsem natáčel před nějakou dobou, ale přestalo mě to bavit a teď se vlastně do toho vracím tady s Chrisem Wolfem. Normálně mi říkají JD nebo Arste, Dobře, to je úplně jedno. Tak jo, tak vracím se tady s Arstem do toho, takže možná to bude trošku po mně těžší, že se do toho vrátit a mluvit plynule a nemít s tím problém. No a Kurva. co vlastně já budu točit, Levo, tak pravo bylo. to bude převážně CSko, nějaký videa z LOLka tam určitě budou, protože LOLko je moje taková srdcovka, ještě teda s Minecraftem, ale ten už teďka nehraju. No jo. Ale ještě bych sakra. Co? Kde jsi ji Ještě dostal? Na midu, na Bčko. OK, mid. Je na midu. Command B. OK, come short. No a ještě teda CSko, teda LOLko a ještě asi Assassina, když tak ještě nějaký ty čánice z toho Minecraftu, ale to fakt ne, když tak už tak něco jako modovýho, abych si to taky užil, protože klasický Minecraft by byl takový o ničem, protože to je furt stejný, abych si chtěl taky zahrát něco, co bych failil a dělal si prostě z toho srandu, takže ještě uvidím, no, teď už předám z toho tady hlavnímu manažerovi tohoto kanálu a to je Arstík, tak můžeš nám taky něco Prej hlavnímu manažérovi. Teď jsi mě pobavil. Já se teď snažím. Jau, teď se mi dostal. No jo, já taky natáčím po dlouhé době, jak jsem řekl už na začátku videa. A co budu natáčet? Asi taky ten modovaný Minecraft. Asi budeme natáčet spolu, ne? Ty mody. To nevím, no já ani jako s tím Minecraftem nějak jako nechci nic moc říkat, protože já bych se potom do toho třeba musel jako nutit, no a to já moc nechci, takže jako s tím Minecraftem nic nechci jako slibovat. Protože už mě to fakt jako tolik nebaví, protože mi přijde, že to je moc přeplácaný, takže já se chci hlavně věnovat asi CSku a LOLku, no to budou takový ty hlavní dvě převážní série. A přeplácaný. Command B. No jako, přeplácaný to říct nemůžeš, nemáš zač. Stáhni to. Ty vole, já mám jednoho před sebou, jednoho za sebou, už mám 0-3. No. Stává se. Ty vole, já jsem salek. Kemper posranej. No. Mějte VP. Každopádně určitě očekávajte série, kde máme jenom třeba já, kdy budu točit, kdy bude točit on. Samozřejmě společné série tam budou, třeba tam občas něco natočíme i s jinýma lidma, jo, to je fakt jako, Možná. to je, no tak to je určitě jako, to určitě, no a Co dělá? bude toho určitě hodně a myslím, že se máte na co těšit, no. Jo. Určitě se máte na co těšit. No nic, já myslím, že už jsme toho řekli vlastně jakoby dost, co byste mohli očekávat. Třeba nějaký potom streamy by se mohli dát, ale to je pro ně, když máme třeba nevím 100 odběrů, protože tam fakt jako přijde třeba nevím tak 5 lidí, ale takže by bylo dobrý, No, třeba takových, já nevím, třeba 700, tak to myslím, že ani nedostaneme, jako, ale byl bych za to velice rád, takže jako
až třeba po takovýhle jakoby počtu odběratel teprve jakoby ty lidi přijmou ten stream a oni zase rašujou Bčko. Už mě to přestává bavit jako. Takže asi tak. No ale myslím, že jsme řekli, co jsme že jsme řekli, že všechno, co jsme mohli a myslím, že už se začínáme asi věnovat té hře. Každopádně, kdyby nevěděl, tak hrajeme Counter Strike, Go, jasně ustřenými palici. Hrajeme Goučko. Já jsem Silver 3, Arst je vlastně Silver 4. No, nejsme nějaký moc dobrý, ale tak jako samozřejmě. Ale mluv za sebe, jo? Tak Arstík je docela dobré, se jako nevede, ty se potařil celkem včera. Mě se taky nevede, já to mám úplně na hovno. Jo, máme AFK. What the fuck are you doing? Má lagy, vypadá Jak to. sviň. No. 200 ping. Jak se jmenuje? Crisio Cox. Dobré, nebudem ho kýkovat, ježíš, to je jenom hra. Jo, ale já to nechci zbytečně prohrát, že jo. Tak už teď to prohrajem, tak co? Tak to Dígla, snad ne, tyjo. Doufám, že to zase tak nepofejlíme. to jsem nechtěl. Tyjo, že už to fejlíme takhle 0-4, to už mě docela štve jako. Mysnus. To chci vyhrát prostě jako. Jdou long, nebo B. Šikuj ty demente. To rašne, vole, prostě. Počkej, on to rašne zase, jo, jsou cíta, jsou come short. Jeden byl na shortu. Kde jsou? Nevím, já jsem ho neviděl, na shortu byl asi. Jasně, ale mi dá headu a ještě přes to, no tak to je cheater tohle tomu, já nevím, vole. 8 HP. By the fuck not. AK Blue Laminate. Moje tam To je vůl. s AVPčkem. Idiot. Dement, vole, on se... Já ho protečku, já fakt... Vole, seru na to a bude tečkovat přes ně, vole. Klidně rozstřílím svýho, vole, fakt je mi to jedno. Dostaneš ban. Dej někde ty bomby, ne? No. Asi. Urvi to kolo. To je vůl. No, co to je? To je nějaký kit, ne? Ne, asi. Nechápu, jak ty kidi můžou být lepší jak já, to je tak nespravedlivý, tyjo. Ten náhoda jenom. No, jsem vystresovaný, protože točíme. Cože? Jsi Jsem vystresovaný. Ježíš. Ne, tak já nejsem, ale prostě dopojedem, už ty něco. Ty buzerante, kam půjdeš, jdeš na short, prostě. Minus. Za chvíli začnu chodit já s Avem. Wow. Boom. Že jsme urvali první kolo. Ale, O, mám AK nekecej. redline. Jo? Jsem Pěkně. tady čornou. Já jsem si tady šlohnul AVPčko. Oni ho chtějí kiknout, vole, fakt. Jo, kikněte ho, v klidu ho klikněte. Já mám furt 0,5, ty vole. 0,5. Jako bych o tom nemluvil, viď? No, ale nevím, proč tak failím. Boom. Jasně. Vole, on běží, on tam si vlez, ne? Takže vezmu tu AVO, no, jako. To je kokot. On dělá, vole. Ty vole, já minul. One short. Do prdele, já ho netrefím, ale on mě jo. Too short, one AVP.
Jo, vlastně, aha, on jde ještě ze strany. Subs play AWP. Ty on si dává killy jenom díky tomu, že má lagí, vole. Že ho nemůžou trefit. Já už mám 0,6. Já mám taky úplně návno skoro, já mám 7,6. Ale vůbec nevím, co mi takhle daří, jak mám takový píčovina, mě vždycky vleze ze strany a z druhé strany. To vůbec nemáme ohlídaný ani jednu tu linu. Je to Ačko, vole, kam jdeš? Je to debil. Tohle dobře ale udělal, tohle dobře udělal. Jako, Nemá si vylejzat, no, to bylo jeho problém. on nemá čas už. Go safe, man. Go safe. Teď mě to, máš málo životů. Dost vylet. Aspoň to savenul, no. No problém. Tyhle, co asi koupím M4, Kevlar. Já nechci jít na Bčko, protože mě hned odsnipujou. Tak si vem do ruky nůž, jo. A koukej se, jak to skoč. prolítnout. Musíš CTRL vyskočit a CTRL. Jasně. Je tam, vole? Jo, je tam, no. Nic nevidí. Slyším jejich kroky. To je útoračné. O co jsem to povedla? Lol, on mě dá headku, vole, když mě střílí do břicha. Proč kurva ne? Camp bomb, camp bomb. Dajte Deadline. mi Kevlar, jo. Nemám, no, bohužel. Tam seš vidět, kde jsi byl. Jdi zpátky kousek, kde, počkej, kde je ta bomba, tamhle je bomba. Tvůj běží, to je tvůj. Ne, tam nestůj, tam nebuď. Nemůžeš kousek dozadu, nejde to tam, ne? Dobře, já nevím, jestli ti nekouká zbraň, víš. I think he's saving. Pěknou. To mě avo, když tak, jestli tam je. Dík. Já chtěl to redline. Kde seš? Kde seš? Co chceš Ne, koupit? A mi koupím 4. Máš za sebou tu M4. OK. Dobré. Dobré, vodka Rooster. Já to mám zase to. Já tam trošku vypálím na tom Ačku. Kam jdete dementí, vole. Oho, pěknou mu dal. Máš tam někoho? No, střílel tady s AVM. Dobré, jak se stáhní. Ten smoke nebyl moc dobrý. No jsem čekal, že tam ještě budu držet, no, tak ty jsi mi řekl, ať se stáhnu. Můj jdou short. Jo, jsou na shortu? Jo, Ty vole, já jsem minul. oni jednou nehitnou. Na fuk. Lol, týpek. Ty ho tam dobře rašnu, zase poslední, vole. No, na midu je. Posranej 64 tík, vole. Já mu dám headku a netrefím ho. To jo. Asi nebudu kupat AVP, když ho máte 2. Nekupuj si ho, na co by si ho kupoval? To se asi dobře střílí s tím, viď? S tím Famasem. Jo, střílí se mi s ním dobře, no.
Green, go long green. Nechtěl si jít se mnou na Bčko. Jo, jsou tady na Bčku, no. Come on B. Jsou tady. Nebo byly tady dva teda jako. Co se čekají? Což žlutná ještě. Oh fuck off. Oh, on tam prostě. To je hajzl. Kde tě sejmul? Je v katách vlastně, jakoby z midu. No, díky. Hajzl jeden. Na úzkou! 1 HP. To je noob. Ty vole. To nechceš. Ne. Já přežiju s jedním hápkem. Já budu na short. Dobrý, já si short pokryju s tím avem. Tak já jdu na long. Běž na long. Ano, oni jsou všichni na Byl bych rád, kdybys mě pokryl CT. No já jdu... Přes mid. Pěkně. Kam šli? Na short? Vracím se zpátky, no, měli být short, vracím se zpátky. Nevylejzaj moc. No to vypadá, to je všude čistý jako. Ale já rašnu short. Ještě tam čistý zatím. Tady nikdo není. Tady někdo z midu, ne. Čistý, jo, tady je bomba. One tunnel, down tunnel one. OK, I'm coming. Kde byla bomba? Tady na midu. Tak náhodou. Pěkně. Nice. Where is he? Where is the last? Kde byl? No jde na mid, je tam za dveřmama. No jde do kat. No. Dokud jde? No, teď jde po tu bombu, že jo. No. No, výborně, vole. Nemohl jsi mi říct, že... To je no, nevadí. To jsem ti jako nemohl říct. Že jde zrovna na to, že jde pro bombu. Ty jsi řekl, je v katách. No tak já jsem to nevěděl, že jo. Já jsem bombu neviděl. Ty jsi inteligent, jo. Ty vole. Já jsem to nevěděl, do prdele. Piči. Ani jsem to se ani nemůžu házet, vole. No tak, vylez. Pojď si pro mě. Ty baterče někde schytím na midu. No vypadá, všichni budou na midu. Se bojím. 64. Fakt, ty vole. Zasraný 64 kový servery, vole. No, teď ten ho prostě trefí, víš co? Ale já ho netrefím. Pěkně, dobře tam drtíš. Zezadu ještě co? Hm. Fakt super, tyjo, tak Short. ten. All short. Mě neslyší, jako nebo co? Jdeme.
Ty čaule, hovno. To je nějaký Polák tohle, hej. Go eat your... Tady. Čelej ty žaludé. Čuvak jí chytí, jo? Oni už to savujou. Reporter, už tohle už je podruhý, co se tady to stalo prostě. Jako, já už si dá ty ceta, tyjo. Teda ty Já ho kýknu prostě, já s tím valem hrát nechci. tak asi čau no. Proč Ne. si čau? Tak ono to vyhodí, ne? No tak ho to vyhodí, no a? Tak říkám čau. Tak bude mít bota no. Tak já si vezmu jo AWPčko teda no. Klačor kýk. Na longu je čisto. To Jo, poměrně dobře. Protože bych ji chytil hned, tak bych vylez určitě. To jsou B. Kde jsou? Na midu. Pou do kat? Stop play AWP, noobs. Měl strašně špatný positioning, já vůbec nevím, kde můžou být jako. To tak byl. Jeden. Oni pou Ačko. Jo. No, jasně. Jasně, a to k tomu, jo, on tady přiběh před, jo, aha. Lol. Fuck off. To nedám, vole. Nerašneš mě, vole, ti říkám. To je v prdeli. Já jsem nemohl vůbec nic dělat. Posraný 64-tíkový servery. No, se Tak nedá ale- vůbec střílet. To je lepší, tyjo, mít bota nebo mít hráče, tyjo. Je. Sorry, Už man. kuchnul. On vystřelil moc brzo, týpek. Já jsem ho nechtěl seknout. Já vím. Jdeš, vole. Dvej s botem, a bude pryč. Není vůbec nikdo, že jo? No scope. Jsou na shortu. Já vím. Jsem skoro mrtvej. No, samozřejmě, on sem P7 jde do mě. To je OP zbraň jak svýho hochu teď. Jsou na shortu. Všichni tam jsou. Ne, vole, fakt posraný 64 gigový servery, vole. Koho chtějí se vyhodit? To Tam je no, dobrýho. další hráče už vyhazovat nemůžu, ty jo. Můžete klidně třeba kýknout mě, vole, mě to je uprdele. Vedle.
Jsem se jako zrovna psal se Sirixem. Jo? Tak ho pozdravuj. Oni pou mate asi. Ty vole! Já jsem se ho tak leknul, no tak oni jdou v short, no, 3 short. Bomba. Když se kryl toho, který je u nás. Bude tam včel. Jo, protože jsem mu oba nahitoval. Kurva ne. Why playing scout? Jdi do prdele. Aha. Lol, jste to ještě prohráli? Jo, já se nemohl vůbec nic dělat. Tak tu hru asi docela prohrájem, no. To je úplně jedno. Prohráli jsme to kvůli tomu, že máme noobky. Kde jste noobky? Já nevím, tak mi se nějak prostě nedaří, no. Pojď se mu rašnout Bčko. Teď jsi na druhé straně úplně. Stejně nebo nějaký AVP, ty, aby mě to. Já už běžím. No tak já s toho granátem, no tak. Jasně. Mě úplně vidí hochu přes smoke. Už jsi sám. Já vím. Ty kolik do ní dáš rán, ty jo. Hodně, protože jsem ho ani jednou netrefil. Dualky nejsou od toho hochu, aby se s nima mířilo. Ty jsi měl ten skin, ne? Ty vají tam nebyl. Já měl, ale ten nemám. Ty já jsem jediný, kdo si dal kill, vážně. Já už se jdu fakt jako snažit, já jsem se snažil celou dobu, ale nevím, co bylo za průser. Mohl bys. Ty vole. Oni by ještě neměli mít nákup, ne určitě. Jedině slabý, jako no. Moment. Aha, tak oni oběhne zezadu, No, tak oni už mají nákup, no. No, tak ten je AFK, že jo. To je vůl. No to nekikne, vole. O čem to je, jo? Já už fakt nevím kam mít, jo. Kamkoliv jdu, tak to mě prostě zabijou, jako. Pojďme někam spolu a prostě to zničíme, jako. Já jsem vůl. Ty jsi nemohl, viď? Se vrátit. Joha, oni ho zabili, no. Kde je? Je na shortu. Ještě z midu po mě jde. Po tobě nejde, ten jde po mně. Jsi zadu, No. vole, výborně. Tady jsem měl vepředu hoji. Já nevím, já nic ti neříkám.
Ty on fotr vole fakt musí vole pískat. Ty prostě nezavřeš dveře. Mám zavřený dveře. A. A ty slyšíš to pískání? No slyším to, no. A bomba vole, na to je ve videu. Bomba. Tvé 15-13 úplně na hovno, vole, skoro úplně na hovno hra. To zrovna ho netočit znova. Zabil to dobrý. Pěkně. Musíš vidět s tím ávem za tím smokem. What the fuck up? What the fuck? To už není snad možný, bude tam ve straně. No taky na shortu. Už to defuzuju. Já na vás seru. Já tam nejdu, já to nejdu. Tu bombu nechám, vole. Jo, a my už máme 2 boty. Protože tam to už to kýklo, víš? No, byl sáfak, aha. A to je v piči, ty víš, máme 2 boty, že jo. No, čím co... No, ten kreten, to je trojí. Tady dobrý, ho se můžu jak vytahovat, vole. Ty kreténe, ty do prdele. Lol, fakt 64 vole. No, jsou dva vlastně jakoby z longu, tak já se stáhnu, jednoho jsem zabil. Ty vole, já ho fakt netrefím. Konečně. Kde ty seš? Na shortu. Já jsem ho. 3, který mají low HP, vole. Kde je poslední? To nevím vůbec, fakt netuším. Můžeš na Bčko? On je na Ačku, dobré, fajn. Buď na tom midu a za... Teď jsem úplně v píči. No, asi bych neměl vylezat, co? Rašni ho. Výborně. Chceš koupit AKčko? Kde seš? No, já jsem daleko od tebe. Dobré, jak si Tak to já tady přihodíme. zkusím vysnipnout, hej. Dobrý, přehodíme si to. Já ti to hodím hnedka. No. Lol, oni jsou tady. Au. Kurva. Tak běž, bote. Se bojí. Kde? Já ho nevidím. Pojď sem ke mně, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně. No, já moc nemůžu, já jsem měl 16 HP.
On je úplně jinde. On je úplně někde jinde, ale on stejně za mnou vyběhne, jochu, a dá mě, víš co? S posranou P90. Oni nějak zhoršili. Zlepšili Aha, oni jsou všichni Silver 4. A já mám v týmu, vole, posraný Silver 3. Držu. Já myslím, že by to asi pro tohle video už stačilo. A my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího videa. Tak asi čau čau. Čau.